Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama o statečném boji partizánů s nacisty. Pohádku o odvážném Martinovi a zakleté princezně. Nebo českou komedii o průkopnících automobilismu. Stopy na Sizně, Deváté srdce a nebo Dědeček automobil. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csplm.joj.cz.